Dámy a pánové, máme před sebou další zápas hlavní karty. Tentokrát domluvená váha do 1,80 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je Jano Hudák. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 25 let, 191 cm, 80 kg na váze. Pentagym Praha po trenéry Danielem Bartákem a Michalem Hořejším. Má na svém kontě 9 zápasů, 4 vítězství a 5 porážek. Finalista první série Octagon Vízy se dnes večer vrací domů v modrém rohu Jakub Kuba Biele. V červeném rohu 31 let. 178 cm, 80,8 kg na váze. RP Gym pod trenérem Davidem Vyvážilem a Zdeňkem Švamberkem. 9 zápasů, 8 vítězství a jediná porážka. V červeném rohu Miroslav Inquisitor Brož. Borci, rešpektujte pravidlá počas celého zápasu. Počas celého zápasu bojujte aktivne a riadte sa mojimi pokynmi. Pozdravte sa z Pedora. Na úvod zápasu vidíme tú obrovskú výškovú prevahu Kubu Bieleho proti Mírovi Brožovi. A hneď priskočil predná, zadná. Bude mať veľkú výhodu v dĺžky svojich končatín. Takže uvidíme, ako sa s tým popasuje Miro Brož, ktorý bude musieť skracovať tú vzdialenosť. Bude sa mu ťažko prechádzať cez tie dlhé ruky. Skočené koleno od Kuby a další koleno v klinči. Jak si říkal, ta výšková výhoda je obrovská. Podle mě možná i váhová Kuba Biele je obrovská 7-7. Pak když se rozhodne pro tu 7-7, což vypadá, že by chtěl. 81 dal bez problému, tvrdý louky. Naopak Mina Brož je velmi malá, vlastně 8-4. I proto chce jít do 77. Jan Hudák ukončil zápas. Jan Hudák ukončil zápas. Tak počkáme si na spomalený záver, ale myslím, že to tam bolo trošku unáhlené, pretože Miro Brož evidentne má tam zranenie, ale nebola to rána, ktorá ho absolútne vypla, že by nemohol pokračovať. Bylo to hodně tvrdé, ale jak říkáš, bylo to unáhlené, nedá se nic dělat. Tady přišla tvrdá kombinace, prošel k zemi, přišel další úder. A Jan Hudák to ukončil předčasně. Kuba Bieleho, ale samozřejmě tyhle věci se v MMA stávají. Je to zlomek vteřiny a nedá se s tím vůbec nic dělat. Když se tak hovorí, rozhodce se musí rozhodnout.
v rýchlosti. Jan Hudák to vyhodnotil tak, že Kuba Biele bol tak nahulený, že chvíľu nevedel, kde je, ale všetky okolnosti nasvedčujú tomu, ktoré sa odohrali v zápäti, že zrejme to bolo možno trošku skoro ukončené, ale neboli sme úplne blízko tej situácie, ťažko to nám posúdiť takto. Škoda tohto zápasu, ktorý mohol byť dlhšie a k nevôli divákov. Miro Brož to bere športovo. A tenhle zápas nerozhodl. V čase minuta 15 vteřin vítězí Jakub Kuba Biele.